Ahoj pěstiteli, vítám tě u dnešního videa. Dneska si povíme něco o problémech a chybách s pěstováním hnívé ústřičné. Mikroporézní pásku z nádoby nikdy nesundáváme, jelikož ta má důležitou funkci, a to například udržení vlhkosti či prodyšnosti. Zároveň také zabraňuje pronikání vzduchu, plísní či některého hmyzu. Samotná houba si s tím poradí sama a sama si ji odstraní. Pokud se objevila barevná plíseň, je to nejčastěji z důvodu nedostatečné vlhkosti či kontaminace kávové sedliny. Plíseň odstraníme jednoduše, a to pomocí lžíce, kdy odstraníme vrchní vrstvu. Spodní vrstvu navlhčíme a postupujeme dle návodu. Během týdne ještě kontrolujeme, zda se plíseň neobjevila znovu. Pokud se ti objevila hnědá tekutina na myceliu, nemusíš propadat panice. Je to výsledek enzymové aktivity hlívy a znamená to, že se hlívě daří více než dobře. Znamená to, že tě hlíva předběhla a že si čekal moc dlouho s přidáním další vrstvy. Provázky stačí jednoduše odstranit a přidat požadovanou vrstvu kávové sedliny dle návodu. Jestliže hlíva ještě nevykukuje z houbária, nádobu vložíme do lednice a zpomalíme tak růst mycelia. Pokud již ale vykukuje, nedoporučujeme nádobu dávat do chladu, jelikož by to mohlo urychlit její růst. Zeptej se v nejbližší kavárně a jistě ti ji rádi poskytnou. Jakmile naplníš kapsli po okraj, bude to trvat zhruba 2 až 3 týdny, než se houba prodere skrz mikroporézní pásku. Ale neboj, chce to jenom trpělivost a čas. Zbytek mycelia se zužitkuje do kompostu, vermikompostéru nebo do bioodpadu. Snad si našel odpovědi na všechny své otázky. Pokud ne, tak nás neváhej kontaktovat.